Takže ahoj, vítám u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak pěstovat melouny na balkóně. Samozřejmě tady tohle je náš první meloun a vidíte, že není moc velký, tady takhle máme ještě dva. A tady vidíte, že ty melouny nejsou tak velký, protože jsou malým květináči. Květináč je důležitý, když je květináč malý, melouny nebudou tak velký. Hlavně je důležité, aby melouny měly dostatek hnojiva, jinak růst prostě nebudou. Pak tady naopak máme druhý květináč, ten je velký. Ten dostal hodně hnojiva, sypali jsme ho do hlíny, přesadili jsme to a koukněte si, jaký krásný, velký. Tady má kvete, tady takhle máte melouny, tam meloun máme, tady takhle máme hodně, tady všude melounů. A je to z toho, že dostal to hnojivo a všechno. A jak pěstovat melouny na zahradě, na balkóně je hrozně jednoduché. Začít dát do velkého květináče, nesmí tady být moc světla, ani moc málo světla, musíte to zalívat pravidelně a vlastně dát tomu hnojivo a pak to bude nějak takhle vypadat a ty melony by měly být zdraví. A jenom chci říct, že nevyrostou úplně do Bůh ví jak velký, prostě nebudou velikosti, nebudou zase tak velký, ale za to budou určitě dobrý a hlavně budou bio.